Dneska bych vám rád ukázal skoro 50-metrový byt 2+1, který máme na prodej v pražských Letňanech. Jako vždy se zamýšlím nad tím, koho může tahle nemovitost zaujmout. Možná může zaujmout rodinu, která ocení dva samostatné pokoje orientované na jih, prostornou kuchyni, do které se pohodlně vejde kuchyňská linka i s jídelním stolem. Spoustu uložného prostoru zajišťuje velký sklep a tři spíže. Může zaujmout kutila, který hledá byt v původním stavu, aby si ho mohl zrekonstruovat přesně podle svých představ. Nebo třeba člověka, který hledá byt v cihlovém domě. Konec konců může zaujmout i investora, který chce pronajímat každý pokoj zvlášť. Obrovským benefitem je lokalita. Všude spousta zeleně, do 1 kilometru od bytu je krytý plavecký bazén, fitness centrum, zimní stadion a hlavně nově zrekonstruované obchodní centrum Letňany. Stanice metra C Letňany je vzdálená pouhé 3 zastávky autobusem. Víc informací najdete v popisku u videa, anebo se můžete rovnou zeptat mě.